Kladenská škola z náměstí Edvarda Beneše uspořádala virtuální projektový den. Program byl doslova nabitý informacemi, ale i sportovními výkony. Pane řediteli, proč organizujete online projektový den? Chceme si připomenout osobnost Jana Amose Komenského a důležitost vzdělání. A druhým důvodem je distanční výuka. Víme, že je to pro všechny žáky a učitele náročné období. A tato situace trvá opravdu dlouhou dobu a my jsme se rozhodli výuku odlehčit a zpestřit. Byla pro vaši školu novinka uspořádat projektový den online? Byl to první online projektový den, ale i přesto jsme si řekli, že do toho půjdeme, protože jsme chtěli odlehčit distanční výuku a opravdu se nám to vyplatilo, protože to byl velmi vydařený projektový den a doporučil bych všem školám tak, aby se nebáli a aby opravdu tyto projektový dny uskutečnili. Kolik času zabrali přípravy a kolik lidí se na tom podílelo? My jsme intenzivně pracovali na projektovém dnu asi zhruba 14 dní. Opravdu intenzivně pracovali učitelé, ale i dílčí aktivity dělali žáci. A samozřejmě s hosty jsme se technicky museli spojit již tento týden, kdy jsme řešili s nimi technické záležitosti, otázku připojení, samozřejmě sdílení různých prezentací, ale všechno klaplo, všichni všechno zvládli, takže to bylo úplně perfektní. Co na žáky ve vaší škole během pátečního dne čekalo? Pro žáky byl připravený bohatý program, měli jsme 96 stanovišť, na každém z nich byly připraveny atraktivní zážitky. Žáci se dnes mohli online potkat například s porotcem ze známé soutěže Masterchef, Janem Punčochářem, výživovým poradcem Petrem Havlíčkem, novinářem Janem Martinkem. Zajímavá byla beseda i s absolventem afrického školství, zdravotnickým záchranářem či účastníkem zahraničních misí. Naši učitelé si připravili zábavné vědomostní kvízy, a to nejen v Česku, češtině, ale i v němčině a angličtině. A jak byste váš projektový den zhodnotil? Jedním slovem, skvěle. Vyplatila se nám pečlivá příprava, vše fungovalo bezchybně. Já bych chtěl poděkovat všem učitelům a žákům za jejich přípravu a aktivitu. Distanční výuka je pro všechny z nás velmi náročná, proto jsem moc rád, že jsme tento online projektový den uskutečnili. Co dalšího škola pro žáky chystá v online prostředí? Pokračujeme standardně v distanční formě výuky, to je jednoznačné. Na druhou stranu nám to otevřelo trošku oči, protože budeme samozřejmě se snažit i popularizovat tu výuku tímto způsobem, kdy budou vystupovat v rámci výuky samozřejmě významní hosté, odborníci z praxe. A já si myslím, že to je vždycky ta zpětná vazba je velmi důležitá, tak aby jsme propojili teoretické vyučování s praktickou výukou.